Jmenuji se Alois a příjmením Písařík. Žurnalistou jsem a bádám, kdo tu v kraji Pardubickém výjimečně působil. Tak se na to podíváme trochu blíže, podrobněji. Za vším hledej člověka, co nám život usnadnil. Tím, že prostě tvořil, hrdinou se pro nás stal. Však jak letěl čas, upad do zapomnění. Jen na nás zavzpomínat, připomenout, že tu byl. Pardubický rodák Vincenc Chomrák žil v tátově hostinci u Zlaté koule. Učil se pilně, neboť absolvoval dvě reálky, českou a německou. Táta si přál, aby dělal pušky, ale on sotva odložil školní tušky, vyrazil na vandr. Snad bolely ho nohy, či obdivoval kolaře, koupil si kostitřas a slíbil, že všem ukáže. Ze Štýru přes Štýrský Hradec, Meráno, taky Benátky a Linec do Pardubic spěchal. V Norimberku za to dostal cenu a aby dostal svému jménu, tak si pro ní dojel. Nejslavnější jeho cesta byla dlouhá 1300 kilometrů. Motorismus byl jeho další vášní. Měl jako puškař obchod zvláštní. Zbraně, motorky, velocipédy a auta. A motorku si od něj koupil i slavný letec Kašpar. A když od něj pardubáci auta koupili, tak se od něj taky řídit učili. No a když měl prodejnu, přibral ještě opravnu. A co ještě všechno? Chomrák byl a čím se taky proslavil? No, bylo toho opravdu hodně. Po létech byl z moci úřední a vinou zapomnění jeho hrob na pardubickém hřbitově zrušen. Ale vše bylo roku 2017 napraveno. Jo, to byly časy. Dneska už jen vzpomínám na ty naše hrdiny, jak dokázali riskovat a snít. A proč? No přece proto, abychom se měli líp. A co vy? Taky chcete překvapit? No tak to je moc dobře. A nejste v tom sami. Já vám totiž držím všechny čtyři palce.